Ahoj všichni, já jsem Karolina z blogu OK Makeup a dnešní video bude o nákupech a novinkách za březen 2019. Doufám, že se mi tohle video nakonec podaří nějak natočit a sestříhat, protože tady fakt třeba už hodinu zápasím s tím, aby jsem to dobře zaostřila. Dlouho mě to nechtělo zaostřit, já nevím proč. A taky jsem zvědavá na to, jak jsem nastavila ten foťák, aby to nebylo moc světlý nebo tmavý. No nic, jdeme na to. Jako první začnu žhavou novinkou. Včera jsme měli event se značkou L'Oréal, konkrétně s vlasovou řadou Elsev. Já jsem si tady vzala takhle víko od krabice, ve který mám tady dárečky. Ale říkala jsem si, že vám sem rovnou hodím pár záběrů, protože jsme tam včera jezdili na kolečkových bruslích, udělali mi právě tyhle ty krásné vlasy, tak jsem se dneska rozhodla, že to využiju a natočím video. A teď vám sem hodím pár záběrů právě z té včerejší akce. Podívat na to, co v té krabici bylo za překvapení. Já už jsem teda na to koukla včera a byla v tom tahle obrovská mikina, která je obrovská určitě na schvál. Na ní je takhle nápis, ale myslím si, že na mě bude veliká až moc. Uvidíme, jestli z toho nevykouzlím nějaký DIY. A právě tuhle mikinu tam měly včera holky na sobě, které jezdily na bruslích. Ta řada se jmenuje Dream Long, já tady jako první šahám pro balzám, který je pro snadné rozčesávání. To balení oranžový s tím růžovým se mi moc líbí, to vypadá hezky. Potom je tady klasická SOS maska, velký šampon regenerační a co mě nejvíc zaujalo, je tohleto takový jako mlíčko, nebo jak oni to nazývají, krém, který se vlastně dává do délek a vyživuje ty vlasy. Má v sobě keratin, vitamíny a ricinový olej, který pomáhá zacelit a posílit délky. Já tyhle ty krémy a olejíčky a různě séra mám docela ráda, protože i právě od značky Elsev, dřív jsem měla nějaké, oni měli takový jako mlíčko do oranžova, který bylo hrozně příjemný, že ty vlasy fakt byly krásně lesklý. Tak jsem zvědavá, jaká bude tahle novinka. Jinak co se týče vůně, tak ta řada voní příjemně. Je to taková klasická Elsevská vůně, takže na to se těším. Aby toho nebylo málo, tak jsme tam na té akci dostali i štětce značky Notino. To jsem vůbec nevěděla, že Notino dělá i svoje štětce, takže to je zajímavý. A pak jsme dostali takhle poukázku na nákup, tak to já si tam určitě něco vyberu. Minulý víkend jsme byli v obchůdku Nobelestýla, tak jsem si říkala, že vám ukážu, co jsem si tam nakoupila. Respektive, co mi nakoupil Honzík. Moje kosmetička mě totiž nalákala na péči při rozšířených žilkách. Vypadá takhle a hlavní složkou, nebo jednou z hlavních složek, je tam právě kaštan. Tak jsem si říkala, že něco vyzkoušíme a uvidím, jaký to bude. Já mám značku Nobelest moc ráda, ona se vyrábí u nás právě v severních Čechách, mají tam obchůdech a takovou kavárničku, takže jedno za čas se tam jako jeden podívat, to, co tam mají novýho, jak to tam vypadá. Mají nový obaly, podle mě budou takhle předělávat celou tu kolekci, protože jsem si všimla, že je produkty, které jsem si kupovala loni nebo předloni, už nevypadají tak, jak vypadaly a vypadají jinak. Já teďka držím v ruce teda tu péči při rozšířených žilkách. Mám tady regenerační krém, regenerační masku a regenerační olej. Takhle teda vypadá ta řada samotná. Mám z toho dobrý pocit, používám to teda 4 dny, ale hezky to voní a tu pleť mám takovou jako příjemně hydratovanou. Pak jsem si tam vzala must have nebo takovýho mýho oblíbence, což je měsíčkový krém, což je taková univerzální mastička. Používám ji na ruce, na obličej, na lokty, prostě kamkoliv, to je takový jako univerzální pomocník. Dá se použít na citlivou pleť, na ekzémy, na lupenku a tak dále. Potom jsem si říkala, že když je tady jaro, tak vyzkoušíme i osvěžovat vzduchu. Já jsem si teda vybrala vůni citronu, ještě tam měli vůni eukalyptu, ale říkala jsem si, že ten citron je můj oblíbený a teď na jaro, že by mohl jít. Je to taková jako jemná vůně toho citronu. Není to nic přehnaně jako sladkého nebo kyselého, trošičku tam cítím i hořkost.
a řekla bych, že to je vůně takový jako pravý citronový zmrzlin. A tradičně jsem si odnesla i směs éterických olejů. Vybrala jsem si vůni Dotek jara, což je překvapivě taky citrusová vůně. Ta voní moc hezky. No a říkala jsem si, že my máme doma od značky Nobili Stylia a právě i difuzer, ale říkala jsem si, že takhle na chodbu nebo do koupelny by byla fajn i tahle ta keramická destička, která vlastně funguje tak, že vy tam nakapete pár kapeček toho éterického olejčku a ten by se měl vlastně jakoby, ten by se měl vypařovat do vzduchu a tím jako ovonit tu místnost. Uvidíme, jestli to bude fungovat, ta destička stála 38 korun, tak jsem si říkala, proč to neskusit. Pak tady mám kufřík s novinkama Maybelline, já už jsem vám je teda ukazovala na Instagramu, takže pokud mě nesledujete, tak vám dám dolů odkaz, anebo jsem tam jako OK Makeup podtržítko Karolina, takže mě určitě sledujte, protože tyhle ty novinky vám tam jako ukazuju pravidelně. Mám tady nový tvářenky z řady Fit Me, které jich je 8, nevím, jestli už jsou teďka v drogeriích, každopádně do konce dubna by tam určitě být měly. Jsou to teda moc hezký nositelný barvičky, matný i třpitivý, mně se líbí tenhle ten odstín 35 korál, což je taková jemná meruňková barva. Ale pak je tady i třeba odstín peach, který je taky moc hezký, nebo 30 rose, to si myslím, že bude taková ta tvářenka na běžný denní nošení, která bude slušet každému. Další novinkou, kterou už jste si myslím určitě zaznamenali, protože prolítla takhle jako youtuberským a vlogerským světem, jsou City bronzery, taky od Maybelline, jsou ve 4 odstínech, rozdělují se podle podtónu pleti, což je fajn, že si můžete vybrat buď právě studený odstín nebo teplej. Mně teďka teda vyhovuje ten nejsvětlejší studený, ale myslím si, že v létě bude v pohodě použitelný i ten teplejší a má hezkou barvu, příjemně se s ním pracuje, fakt se mi ta novinka líbí. A teď tady mám několik produktů, které jsem ještě neskoušela. Mám tady třeba tyhle ty pudry Face Studio Setting Powder. Mám tady teďka 2 odstíny 09 Ivory a 012 Nude. Myslím si, že oba dva budou na mě použitelný, takže na to se těším. Myslím si, že dobrých pudrů v drogerii není nikdy dost. Další novinkou jsou rtinky. Jsou tady klasické krémovky v nějakých nových odstínech. Nevím, jestli tohle to balení Maybelline už má nebo uvedlo nějakou novinku. Je takhle růžový. Mně se líbí odstín 305, ale to si myslím, že pro mě nebude, protože to je taková nafialovělá barva a mě ty fialový moc neslušejí. Pak je tady 340, což je výraznější barva, tu už jsem zkoušela, ta je příjemná a je to fakt jako příjemně krémový a hezky voněj. Nevím po čem, ale něco mi to hrozně připomíná. Nevím, jestli to je z kořice, ale nevím, jestli to má vonět po skořici, každopádně ten odstín je hezký a ta rtěnka je hezky pigmentovaná. Jsou tady i takový pastelky na rty, já mám teda 3 odstíny, takový jako výraznější. Nejvíce mi líbí ten červený odstín a jsou to teda Superstay Ink Crayon, takže to má tenký hrot, takže se s tím dá hezky obkreslit právě i kontura těch rtů a vypadá to teda takhle. A potom tady mám 2 nový řasenky Total Temptation, loni už jste určitě klasickou Total Temptation zaznamenali, teď je tady voděodolná a hnědá varianta, ta hnědá varianta voní po kokosu, nádhera. Zrovna dneska ji mám na očích, já mám ty hnědý řasenky docela ráda. Pokud mě sledujete, tak asi víte, že jsem zkoušela i tu novou řasenku z Napskaru, ta je super. Mě baví, že jde odlíčit fakt jenom tou vodou a ty řasy dělá takový hezky přirozený, já nic jako extra nepotřebuju, takže jsem spokojená. A tu Total Temptation teď používám asi 3-4 dny a taky jsem spokojená, mě ta hnědá barva prostě baví. Nemusíte mít na tom očním víčku nic, dáte tu hnědou řasenku, furt jste přirozená, ale ty oči to zvýrazní. Dneska mi domů dorazily i novinky od značky DAF, takže se na to rovnou mrknem. A je to nějaká nová jablečná limitka. Tak je to fakt cítit jak jablka, takový ty jako úplně zralý červený u babičky ve vesnici. Vypadá to takhle. Mám tady teda 2 antiperspiranty. 1, 2, ty jsou stejný, jo. A je to bez alkoholu. A potom tady mám klasickou takhle tuhle kuličku. Já jsem vám ani neukázala tenhle ten růžový metr, který jsem měla právě na té krabici od toho Elsev. To je moc hezký, takový hezký jako detail. Mám tady i 2 odstíny rtěnek od značky L'Oreal, o kterých se teďka docela dost mluví. Já mám odstín 113, což je tahle ta červená, a potom 110, tu mám dneska na rtech a přišlo mi to úplně jako něco inovativního. Já jsem zvyklá na ty dlouhodržící 24 hodinovky, nebo kolikátky to jsou od Maybelline, což je jako fakt rtěnka, kterou na těch rtech cítíte.
Ale tohle je fakt takový jako tint nebo vodička, která se vám vpije do těch rtů a vůbec ji necítíte. Zatím na první jako vyzkoušení nebo ráno, když jsem si to nanášela, tak jsem teda dala víc vrstev, ale přijde mi, že to drží a na těch rtech to není vůbec cítit, takže jsem obzvlášť zvědavá na tu červenou, jak bude držet, jak se bude chovat během dne. Možná jste si všimli, že jsem teďka spolupracovala se značkou Mess Sporty, protože mají nový laky na nechty, které jsou inspirovaný sladkým jídlem nebo sladkýma dobrotama a jsou teda exkluzivně k dostání v DM drogery. Mně se nejvíc líbí oranžový odstín, který je teda takový broskovej, a potom tahle ta růžová barva, která je inspirovaná jahodovou zmrzlinou. Ty odstíny jsou takový jako přirozený a kryjou ve dvou vrstvách. S novinkama nezahálí ani značka Garnier. Mně přišla kosmetika z nový řady Garnier Bio a vedle kosmetiky mi dorazil i takhle pitlíček z levandulí, což je moc hezký, a potom lžička, která se mi bude perfektně hodit k té kokosové misce, protože minulý měsíc mi dorazil takový jako hezký balíček taky od Garnieru, kde byla kokosová miska. Pokud jste neviděli nákupy a novinky za březen, tak se určitě koukněte, protože ten balíček stál za to. No a co tady mám teda z té kosmetiky? Já jsem si teda vybrala 3 produkty, které budou vyhovovat mýmu typu pleti. První věc, na kterou se moc těším, je levandulový olejíček na pleť, který voní nádherně, fakt jako levandulově. Potom tady mám multifunkční balzám nebo multifunkční krém, který je určený na obličej, tělo a ruce. Ten je s arganovým olejem. A jako třetí tady mám krém taky s arganovým olejem. Ten jsem ještě vůbec nezkoušela. Je takový jako jemnější. A krásně teda voní. Moc hezky. Na tohle testování se mimochodem moc těším, já mám tu přírodní pečující kosmetiku ráda. Pak tady mám i limitovanou kolekci od značky Yves Rocher, mám tady 3 miniaturky jejich nejprodávanějších produktů, je tady krém na ruce, krém na tělo a dvoufázový odličovač s tou chrpou. Yves Rocher totiž slaví 60 let a slaví to 60 závazkama vůči přírodě a mají tady takhle jako speciální limitovaný balení. A vedle těchto z těch 3 produktů tady je potom ještě krém na ruce s hezkým takovým jako barevným hravým obalem a krém na tělo. Já jsem o tomhle mluvila právě v tom předchozím vlogu, kde jsme sázeli stromy s Yves Rocher, takže vám to hodím někam sem nahoru. Mám tady taky 3 produkty na vlasy, 2 z toho jsou suchý šampony. První je suchý šampon od Batiste v limitovaný jarní kolekci. Ta vůně je taková příjemná, orientální. No a když jsme byli na Slovensku se značkou Garnier, tak jsem si tam odvezla i suchý šampon od značky Collab, takhle s unicornem. A pak tady mám novinku od značky Kerastase, oni měli před pár dny, možná už týdny, event, kde představovali novou řadu Blond Absolute, která je teda určená, jak název nebo barva té lahvičky říká, na zesvětlený nebo blondětý vlasy. A já tady mám teda sérum proti horku. To sérum není špatný, mám po něm takový jako pevnější, hladší a lesklejší vlasy, ale co se týče toho odstínu, tak mi přijde, že je pořád stejný, tam si myslím, že je potřeba mít právě ten fialový nebo modrý šampon. Když už jsem mluvila o tom DMku, tak jsem si vedle suchého šamponu tam pořídila i bavlněný vatový tamponky, které jsou teda barevný, já mám doma klasický, ale tyhle ty barevný mě teda nadchly. A překvapilo mě, že jsou ručně vyráběný. Potom mě tam zaujala značka Feel Free, která má takhle jako hezký balení a hezký uzávěr. Vzala jsem si tam teda tonikum a dvoufázový odličovač, který je takhle v malinkém balení. Ale já ty dvoufázový odličovače mám ráda, takže to si myslím, že spotřebu. Pak jsem si tam koupila takový jako levandulový multifunkční čistič, ale ten tady nemám, ten už mám v koupelně, ten už používám, ten je fakt skvělý a krásně jako provoní. Pokud vás to zajímá víc, tak vás zase odkážu na ten vlog z Bratislavy, protože tam jsem vám to ukazovala. A poslední věc, která mě zaujala, je tahle ta bublinková hyaluronová maska, která je určena na suchou pleť, a to jsem si říkala, že bych mohla někdy vyzkoušet na video. Tak schválně dejte vědět, jestli by vás to zajímalo. Mám tady novou řasenku od Catriz, která se jmenuje Glam and Doll a mají po ní teda růz řasy, že obsahuje asi nějaký sérum nebo něco. Má to teda silikonový kartáček, ale já jsem ji ještě neskoušela, takže k tomu vám moc nepovím. A skup kosmetiku mi dorazila taky kosmetika Australian Body Care. Já tady mám teďka obličejový krém. Já teda na akné netrpím. Tahle ta značka je právě z Tea Tree Olejem, takže je určená na akné nebo problematickou pleť.
Dala jsem to na používání Honzikovi a zbytek kamarádce, tak uvidíme, co na to řeknou. Předposlední, co tady mám, je značka Artistry. Oni mají novou řadu, asi takhle na jaro vydali, a je to teda řada, která je inspirovaná Paříží. Přišlo mi spoustu produktů, já už některý z nich používám, takže vám tady neukážu všechno, ale mám tady teda třpitivý tělový želé. To si sebou vezmu v květnu na dovolenou. Doufám, že to tam s mamkou využijem, protože má v sobě fakt jako třpitky. A takhle na denním světle to vypadá hezky, takže si myslím, že na sluníčku se to bude třpitit slušně, a ta vůně je taky moc hezká. Ještě vám musím ukázat ty obaly, ty jsou fakt moc roztomilý. Tohle je teda Makeup Setting Spray, fixační spray. Ten mi teďka dochází, takže jsem ráda, že ho mám čím nahradit. Ten je v takhle praktický malý lahvičce, takže to se bude hodit i na cesty. Další věc, která tady je takový duo na tváři Arty, což je taková jako tyčinka, a moc si to neumím představit, možná jako když to naberete štětcem, ale že bych to jako rovnou aplikovala z té tyčinky, to nevím, protože je dvoubarevná. Pak je tady gel na obličí, který je ve tvaru Eiffelovky. No to mi úplně připomíná, když jsme byli s Honzíkem v Paříži, my jsme tam spolu byli dvakrát. Poprvé jsme jeli autobusem někdy na začátku našeho vztahu, a po druhý jsme tam byli minulý rok, nebo už před dvěma rokama, asi před dvěma rokama, a možná jsem tam i natáčela vlog, ty jo. A další věc, která je tady na Arty, je nějaká barva na Arty. Tak to je moc hezký odstín. Vypadá to spíš jako lesk, ale myslím si, že tenhle ten odstín by mi mohl sedět, protože to je taková jako růžová barva, kterou já mám ráda, takže to vyzkouším. Já teďka teda celkově přecházím z těch úplně jako ultramatných rtěnek na takový ty krémovější, nebo ty, které nevysušujou, že mi přijde, že už to jako není trend. Tak ono už rok 2019 přeje takovýmu jako přirozenému vzhledu, už ne takovýmu tomu konturování a tak, takže si myslím, že všechno to jako přijde. A už ty jako úplně matný rty se mi za stolik nelíbí. Poslední, co tady mám, je paletka očních stínů. Je teda hodně třpitivá a těžko říct, jestli ty odstíny jako jsou určený pro mě, ale umím si tak představit dva odstíny, a tím, jak je to třpitivý a vypadá to jako hezky, tak si myslím, že to nakonec stejně vyzkouším. Možná dneska, že by se mi hodila ta zelená barva, která je tady na tu spodní linku. Vrháme se do finále. Poslední tady mám značku Dermacol. Jako první tady mám tuhle tu černou detoxikační masku. Shodou okolností o tuhle tu černou řadu jste mohli teďka soutěžit na mém Instagramu, nebo ještě možná můžete. To nevím, a je to teda ta platinková. Potom tady máme micelárku Detox and Defense. Tak celkově teď ty firmy na těch detoxech docela jako jedou, takže uvidíme. Nejvíc mě zaujaly gelové polštářky pod oči Hyaluron Therapy, které jsou takhle v krabičce, a je jich tam dohromady 6. Já jsem říkala, že mám teďka to oční okolí hodně jako vysušený, že se mi něco takového bude hodit, takže to vyzkouším určitě ráda. Teď koukám na to, jak to vypadá, jsou to vlastně takové jako polštářky, které jsou namočené ve vodě. A to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Budu se snažit dělat tenhle ten formát pravidelně, ale znáte mě a taky uvidíme podle toho, jak moc se mi tady ta kosmetika bude hromadit. Vy se mějte hezky, dejte mi vědět, co novýho z drogerky nebo celkově z kosmetiky vás zaujalo, a já se na vás budu těšit příště. A doufám, že oceňujete moje hezký vlasy. Mějte se hezky, čau. Thank you.